Ahoj, opět vám hlásí doktor Z s dalším dílem z éry Civilizace 6 z našeho let's play za Aztéky. Pokračuje obléhání Amsterdamu. Se obrátili proti našemu bývalému spojenci městskému státu Amsterdam. Abychom se tak dostali ke Španělovi, případně k dalším protivníkům. A zatím se nám to celkem i daří, hele ty, přeskoč kolo. Problém je, že máme nedostatek obléhacích zařízení. Máme 3 bombardy, z toho 4 vlastně už. Aha, hele ty, zůstaň asi, kamaráde. Kamaráde můj, ty zůstaň. S tebou jsem tady s váma jsem chtěl dělat co? District, hele. Můžete tady stavit něco? Sewers potřebuji postavit tady. Plus 2 housing, aby se zvedla populace, protože tady je to fakt katastrofální. Co tady stavíme za 8 kol? Už asi vydržíme. Postavíme pak sewers. To je dobrý takový to překlenutí k tomu neighborhood, který tady, další district budeme moc až od 10 populace právě, a to nám pomůže sewers, protože máme 8, budeme mít 10, super, to je paráda. To budeme muset postavit všude, tady už to stavíme, tady stavíme vojáky, no co s váma, hele, kamarádi, kolik máte build actions? Jeden build, ty bláho. Farmu, že by, asi ne, to je zbytečný tady farmu. Tady trošku náboženský souboj. Jako velký, máme druhého apoštola tady, takže to budeme muset bojovat. Co s tebou, hele, co s tebou? Já žádný plány tady v podstatě ani neměl. Jak jsme tady na tom? Tady je populace příliš. Tady je populace. Tohle není o to. Ostavený. Tohle není ostavený. Tady je jídlo? Dost jídla? 2 jídla, to není moc jídla. Chci víc jídla. Že jo? Nějaký jídlo by to chtělo asi. Co tady? Jak to tady probíhá? Škoda, že ty oázy nemůžeme nějak něco tam postavit. Co v Madridu? Co vy ptáčci v Madridu? Madrid je v klidu, Madrid je v pohodě, tady něco teda asi. Plymouth. Zde to taky. Ale my ho vyšleme toho. Konečně, poslední políčko, které nám chybělo, zabereme. Jo, pošleme sem, hlec. Tak, on to tam postaví. Dobrý, máme další kolo. Španěl, misionářská. Víte, že on má 4 panduláky, já mám jedno. Jo, kvůli spreadu, jasně, už to. Protože víc šíří svoji víru, parchant. Co ty chceš? No jo, teď se ti líbím, co? Když válčím. Tak, co tady? Tady barbaři útočejí proti kulometným hnízdům, stejně jako mý bombardy. Schovejte se za to v obrovský železný dělo. Já bych rád dal tohle, ale teď ne. Hele, mý vojáci jen tak jako procházejí kolem. Oh, great person, co to je? Merchant, no výborně, konečně. Konečně taky po dlouhé době. Se nachází Levi Strauss? No ty bláho, budeme mít džíny. A dvě džíny. 4 grants 2 jeans, a unique manufactured luxury resource which provides. Wow. A great merchant. Jasně. A great merchant. Great merchant. Hele, ty bláho, já bych tě. Co je evangelizovat víru? To jsem tady někde, počkej, já jsem si to zjišťoval teďka nedávno. No, my ho použijeme, on asi zmizí, že jo, a vybereme si další ten, to se mi teďka moc nechce vybírat, to je zase na hodinu vždycky. Spustíme inkvizici, tady mi vždycky u civilizace chybělo ty tooltipy, jakože píše úplně, co to je, co to dělá.
No, já teďka s tím ani nic moc jako dělat nemůžu. Já potřebuji povíš, že on by pak neměl moc šanci proti ním, ale jsou dva, on je jeden. Potřebuje aspoň, aby byl silnější. Tak, ty zautoč na něj, to vyhraješ. Pak tě vyléčíme. To bude zase půl hodiny trvat. To je pak... To je zbytečný, aby to... blesky šly na každýho z nich. Ach jo, tak, pojď sem, hele. A vyleč ho, výborně. Tak, produkce, to máme tady. A tady... Můžeme dalšího špiona asi. Medika můžeme. Bombardu můžeme, 7 kol. Stále můžeme ten akvadukt. Kolik můžeme další distrikt? 16. To budeme moc, to je super. Renesanční zdi. Fabriku. Bude to chtít fabriku, hele. Nebo nějaký jednotky asi postavím. 7 kol. Tak, ty... Must be on a completed commercial hub. Máme tady commercial hub někde? Máme tady, že až. Tady je commercial hub. No tady je commercial hub, no vidíš to, sakra. Hele, a co kdybychom to dali někde jinde, třeba tam, kde schází amenities, že jo? Tady to v klidu. Počkej, jak to vypadá, ono to vždycky vypadá podobně jak to je housing a amenities. Najednou nám amenities nechybí, tady nám chybí, to je ještě to. Tady jsou vždycky to taky zdrchaný. Dáme jim to tady. Aktivujeme. A... OK. Tak jo, tak. Fajn. Takový. Jsem čekal, že to bude větší zábava. Co jsem s váma chtěl dělat? S váma jsem chtěl asi vás povýšit. Vole, vidíš to boost. A pak vás někam přesunout. Na frontu asi. Tak, bombarduj. Prásk, to bychom měli zvládnout už teďka. Hradby jsou v háji. To mají renesanční hradby, ne? No jasně. Počkej, vidí mi to úplně. Co vy, zvládnete to? Dostanete těžce na frak. Při útoku. Ty dostaneš na frak při útoku. Ještě budeme chvilku bombardovat. Ale pak brzy zautočíme. Tohle zabijeme. Možná spíš než tyhle dva. To bude trvat dlouho, tohle zabijeme hnedka. Jo, ty chceš džíny, jo? No ty bláho, ona chce džíny za nějaký barvičky. Jo, ty si chceš barvit džíny, jo? No, tak to jo. Ona má dvě totiž barvičky, jo? A chce si dělat barevný džíny. Haha, jsem na to přišel. Ty král, ona má hliník, má uhlí, má koně, má a železo má. Ona může udělat hliníkový koně třeba, nebo něco takovýho. Bychom si mohli dát research agreement s někým. Ballistics. Ale já s vámi nechci, já vám nechci dát džíny. Co bude džíny? Generál bude mít džíny. Zabili barbary! Barbaři! Tak, apoštole. Ty můj drahý apoštole, zautoč tady na tohle joudu. Prázdno. Vy, pal. To je docela málo, ty jo. To je docela vrly, opancéřovaný Amsterdam. Tak.
Production sewers potřebujeme 13 ze 13. Hele, amenities plus 1, no nekecej. Jsou ty džíny určitě. Džíny! Všechno za jedno kolo, jak to? What the hell? Jsem dostal nějaký bonus, ne? What? 200 production, 290 production. Teď musíme postavit něco, co trvá nejdíl úplně. Proč nemůžu tohle za jedno kolo? To by bylo dobrý. Banka je asi za 290. A co tenhle ten parchant? To je za 4 kola, to už ne, to už mi nepovolí. 330, ale to je nejvíc asi, co můžu jít. Field cannon. Ne, dáme normálně banku. Když industriální zóna. Ne, to je všechno 207, to je v pohodě, to je rychlý. 305 zdi, to je docela dobrý. Ne, on má medieval walls. Jo. Máme banku, prachy. Tak. S tebou zautoč na něj. To zabiješ. Kde je guru? Já vlastně jsem chtěl utočit na tohle, to je jedno, ten přijde na řadu hnedka. Když jsme tohle zranili, tak proč ne? Tenhle vůbec... Zedismus vítězí. Tenhle tady vůbec nehraje roli. A guru je zase už fuč? Guru, oni mají omezenou životnost, ne? Nebo něco? Oni mají... Kde seš? 3 heals? Jasný. Jasný, no. To jsem teda potřeboval. 3 heals. Tak. Hele, my to asi trošku máme peněz docela dost, takže tady postavíme temple. To je všechno. To je všechno asi. Sewer jsou za 800, ale to už je postavený skoro. A už je skoro hotový. Workshop za 700. 360 library, to je dobrý. To beru. Tady nic. Za víru můžeme jenom jednotky. Věřit můžeme pouze v naše jednotky. A ve válku. Dobrá tedy, milí moji astéčtí. Islám se tady rozšířuje nějak. Katolíci jdou do háje a islám tady... No totiž tady... Zabil nějaký katolíky. No všichni chtějí po mně teďka džíny. Akorát tahle mi nabízí ještě horší nabídku než ta druhá. Tří krásu ta toho má. Opravdu tady nastala ta situace, že tenhle kontinent, na kterém my jsme... Ale Pedra nemůžeme odmítnout jen tak. Pedro, hej kamaráde můj Pedro. Pedro, můj kamaráde. To je od tebe krásná nabídka. Určitě beru tohle, ale... Tohle by bylo... Co takhle? Máme dvě džíny. Pedro si musíme nechat jako v hodně, hodně dobrým tom. Toho si musíme udržovat na naší straně, protože pokud ten půjde proti nám, tak jsme úplně... Ak je po nás. Přemýšlím, jestli ho... Ale jo? Už ne. 7 jo, 8 už ne. Nukleární fúze nám bude určitě úplně na tetel. Kompozic. To je prostě sranda, jo? Tady není... Tady to nepíše, co to vlastně je. Tady není takový to, ten popis toho výzkumu, jako je u toho výzkumu. To je škoda. To tady chybí prostě. Nic, tady máš džíny, v oblice prosím tě, ty svý nějaký lněný kalhoty už hrozný. Tady se nám vyloďuje kušník anglický. Měli zůstat u dlouhých luků. It's the industrial revolution.
Výborně. My nic měnit nebudeme, my máme teokracii. Což mi se líbí, že můžeme kupovat ty věci za víru, jednotky. Jasně, vím o tom, neighborhoods budeme stavět. Jdeme na to. Co je novýho? Military Academy and Seaports generates plus jedna science, těch moc nemáme. A to je všechno? To je všechno. Nic jiného nevidím. Jsem slepej nebo nevidím? Nevidím, dobře. Tak jo, ještě si vybereme tohle. Když už to máme boostnutý, tak jdem do toho, že jo? To je jasné. To je jasné toto. Tak a tady hnedka postavíme co? Postavíme tady neighborhood, takže bumo pizzo prázdgo. Postavíme ho někde, kde nebudeme nic stavět, což je nevím kde, ale je to třeba tady. Tady můžeme postavit neighborhood, tady je těžko říct. Počkej, harbor. Harbor můžeme postavit dvě, to bude fakt debilní přístav tohle. Tam budeme stavit kánoje a pramičky, protože nic jiného tam nebude jezdit. Hele, industrial je zde, ty krásu, plus 3, to jsme měli postavit dávno už. Theater, 1, 1, 1, tady by mohl být theater. Tady by taky. Tady taky. Entertainment, můžeme postavit kdekoliv v podstatě, takže když tady postavíme industrial, to je jasný, tady třeba theater, tady můžeme postavit neighborhood, tady můžeme postavit. A ono tam, nejsou tam nějaký výhody, když to stavím vedle sebe? Třeba tady můžeme postavit entertainment. Ono jí samozřejmě tolik stavit nebudeme, že jo? Protože na to nemáme lidi. Ale jo. Jak to bylo? Theater má plus 1 tady. To je dobrý, protože tady je plus 4 na neighborhood. Jasně, což je lepší plus 5 tady. Postavíme to tady, tady bude industriál. Jo, dáme to sem. Yes. Yes, šéfy. Tak. Jeli kamo, zap tohoto joudu. Ty, vyléč. Koho vyléčí, tohle nebo tohle? Voba jsou... Voba vyléčí, jo. To je chytrý. A to sebralo jeden nebo voba? Jeden. To je zvláštní. Bych čekal, že si můžu vybrat, jako koho chci healovat. Ale nestěžuju si. Jsem jen překvapen. Mile. Tak jednou. Bude trvat tohle obléhání Amsterdamu. Hele, tady můžeme zaútočit s těmahle už. No víš to. Jsou trošku jiný masakry, ale... Počkej, špione. Počkej, jsi mi tady pletíš do útoku. Můžeme někomu něco sebrat. Spaceport, 50%, to je blbé. 63% na robotics, to taky příliš nic neudělá. 488 na prachy. Co já jsem tady chtěl dělat, sakra? Já jsem ho teďka přesunul, ne? No boost aktiv, jasně, já musím boostnout teprve. Rest and repair. A poštolové se opravujou, jo? To je novinka. Tak, tady postav. Fishing boats. Budeme mít zleťáků. Nebudeme vidět, co s nima. S tebou jsem chtěl útočit ještě, kamaráde. No, ty nemůžeš. Ty jsi vlastně šel přes řeku, tak nic. Tak příští kolo. Tady se nám vyloďuje někdo. Tak přivítáme kušníka. Niter. Kdo má věci třeba jako... Dá se to odfiltrovat? Jakože... Jenom třeba ukaž ropu. Kontinent. Appeal. Hmm.
government? Political? Turism. Máme turisty, ty bláho, ty krásu, máme turistů tady. Takový hezký barák, normálně jenom jeden turista, jo? Cíl. Okej, tak jo. Je zajímavé, kdo má nejvíc ropy, asi tady tenhle Jouda. My vlastně ani ropu nevidíme, takže to nemůžu podívat, ale uhlí vidím. Uhlí vidím, ale uhlí tady nikde není. Zabili nám barbary, chudáci barbaři, za to zaplatí, zabít barbary. Ukázalo se, že Německo něco, ale nestihl jsem přečíst co, tak se to nedozvím nikdy. Pokračujeme v bombardování. Naběhněte tam, oši! Naběhněte tam! Už bude naše. Nebojte se! Ty krása, to byl 360 no-scope. Výborně. Jasně. Amsterdam je náš. Amsterdam je náš, nikdo nám ho již nevezme. Výborně. Jsi taky hotovej, to je krásný, ty tady nevím, co děláš, o co se snažíš. Ty tam nedojedeš, ty tam taky nedojedeš, jak to, že tam nedojedete? Ty tam dojedeš, tam taky nedojede. To je druhý kolo, bláho, jsou marný. No ty tam, jo, tady, oni tady mají, aha. Palte, potopte ten člun s těma rytířema. opakujte trasu. Nechce vybírat teda upřímně nová trasa. Guru. Guru, ty nemáš žádnou práci, protože apoštolové jsou vyléčení, co? Můžeš vytočit na tohle Joudu? Kde je? Tady? Můžeš, zabo, šmejda. Ty? Počkej. Počkej, field kanone. No vlastně obejdi to tady. Přes celý kontinent třeba to obejdi, to je jedno. A jedno. Tak. To jsem možná healoval moc brzo, ale... Nevadí. Nevadí. Neighborhood uděláme. Neighborhood. 4, 5. Ulala. To budeme muset koupit. Už to koupíme. No já nezjistím žádný další typ. Žádný další, že si tam můžu stavět. To si furt tyhle věci, ty bonusy, co dává za bonus co, to si nepamatuju furt. Tyhle ty věci, to po mně nemůžete chtít. To není v mých silách, si to zapamatovat. Tak. Jop. Hele, ono se to vyvíjí docela dobře. Co ty tady, ušníků? Naše loď. Prásk. My bychom mohli postavit námořnictvo a poslat to proti tady Londýnu. Co vy na to? Ty vole, tam má uhlí. Dej mi to políčko, Birmingham. To je Anglie, já boju proti Anglii, to bude moje. A někde něco? Tady má, co to je, káva. Káva by se hodila, Liverpool. Nic. Španěl taky nic nemá. Ty bláho, my bojem proti špatným lidem normálně. 23 populace, to bude docela těžké, to bude docela oříšek tohle dobít. Ale na ten Londýn bychom se mohli podívat, ale to není blbý nápad. Máme prachy, kolik stojí loď? Jaká frigata, privateer. To je mele, range 50, tohle má range 55, to je lepší, frigatu si koupíme. No, jako frigatku, jednu asi evidentně. Tak, já jsem chtěl ovlivňovat ještě náboženství někde, že jo? Ale můžeme dovolit, aby náš spojenec, velký Pedro druhý, Pedro, aby žil pod nadvládou islámu, to se jako nedá. Takže budeme muset vyslat naši náboženskou očistu jeho směrem.
To zcela bez pochyb. Tak. Tady to vypadá jak? Tady to vypadá, že máme převahu. Takže to podpoříme ještě trošku. Prostě takhle, když může jít. To je čtyři kola a to jsou jenom tři kola. Wow. Ok, dobře. Tak jo, další kolo. Tak, Amsterdam byl dobyt. Jo, to víš, že jo. Warmonger. Počkej, co? Pedro? Vy chcete koně za Mercury. Já nemám Mercury. Koně nepotřebuji ani tak. Jenom 7 zlatáků, what the fuck. Kolik máš? Dej mi 150. Ne, hele, víš co? Dej mi... Jo, on tady nemá vůbec ani nabídku kolo za zlato. Co kdybys mi dal třeba kojich, já nevím, 50, co? Ne? He. 20. Ne? Tak 10 aspoň, tyjo. 10. 11. 12. 11. Víc z něho nevytřískám. A jedna rtuť. To je luxury, to nám dává bonus, takže to je v pohodě. Koně úplně potřebuju. Němec jde do háje. Mě spíš trápí Pedro. On se najednou znám... The best steel. Nějak to? Make a deal? Pedro, Pedříčku. Vždyť jsme si vyměnili džídy. Džídy jsme si vyměnili. To už větší kámoši bejt nemůžeme, hele. Chceš teda do té války proti té Tomiris, ale jestli chceš do té války proti Tomiris, tak půjdem do války proti Tomiris. Ach jo. Péťa nemá vůbec prachy. Hele, Péťo, co kdybychom ti poslali prachy, 100 třeba? Zlepší ti to náladu? Trošku? Moc ne. Uvidíme. Je tady něco? Warmongering. Tak já jsem dokončil tu válku, že jo? A oni mě obvinili z warmongering. Je tady gift někde? Pedro is pleased with your lack of... Pedra těší, že nemáme ty vyhlasné osoby. Dobrý no. Máme na kasu... Máme to? Máme na Španěla kasu z Belly. Jsme ho stále nezabili, tohohle joudu. Jenže on udělal jednu zásadní chybu a to, že se přesunul. Nebo nepřesunul? Nebo to šlo minule už, sakra? Nevím. Jedno. Počkej, co můžeme? Tak posunutý všechno. Nemáme nic boostnutýho, to je hrozný tohle. Já potřebuju zlepšit bombardování. To je tohle, AT crew, jo? To je vlastně jakoby... Bombardy a tyhle věci. No to nejde ve stejným tom. Nebo tanky v rámci. AT crew je vlastně jako ten pikeman, že jo? Myslím, že. Jako halapartník a kopíník a něco takového. A tank je jako ta to, bombarda. Máme tohle teďka. Tak, výroba zde, Tejo. No, rychlejší je teďka tohle a pak teprve Neighborhood. Takže asi tak. Ty doraž tohodle. Glo. Výbordelně. Se přesuňte semhle.
My máme už artilérii, výborně. Teď jsme to vlastně do toho. Tak, povýšíme všechny, tohle už je hodně. Naval combat versus can attack after moving. Lala, to je super. Beru. Ty. Takhle. Ty se vyleč. Já vás zatím upgradeovat nebudu, budeme vás upgradeovat, až přijdete. Až budeme nějak bojovat. V podstatě. Zapte tohodle. Zuří válka proti islámu. Tak, zedismus stoupl v očích Konga. To je dobře, ještě nám tady zbývá jeden parchant. Kolik je to HPček? On může 40, tak to je akorát, ale... Maximum je, myslím, že 40, co healuje, takže takhle. Dobře, kdo ještě se může to? Tento, ty se můžeš tento, přesun se sem to a... To bude asi hento všecko, tento. Tak jo. To bude všecko asi pro dnešek. Já si myslím, že jo. Jsme dobili, jsme Amsterdam. Jedlou to ještě bude trvat. 7, ne, to je tohle. Okupace, jak dlouho trvá okupace? Těžko říct, uvidíme. Uvidíme, jak dlouho nám potrvá okupace. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Já vám tak, ale tady máme ropu. No to je luxu, počkej, kde mám všude ropu? Tady? Tady ne, jo. Máme poušť, ty bláho, my jsme jak Saudská Arábie a my nemáme ropu, jo. Že by nám ta hra aspoň odvděčila ten pitomej začátek tímhle? Ne. Mám jednu ropu, jenom mi. Aspoň něco, jako lepší než nic, že jo, to jako každopádně, ale... Co tady? Tady ještě typu... Ne. Ty vole, ani ní. Vy tady může postavit tohle vlastně, sakra! Pojď sem. Prašule, builder. Pojď. Tohle, sem. Pracuje tam někdo na tom? No to ví, že tam pracujou. A pak postavíš tady a budeme velmoc skoro. Že třeba... Teď staví ty rakety, že jo? Parchanti jední. Spaceport. Starý spaceport. Nebo spíš má už spaceport. Uvidíme, příště uvidíme. Takže já vám prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.